tak máme. No, přesně. No právě, tady to vysychá, tady člověk vysušej. Jirka, máš, je máš, Jirko, máš, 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 Jirko, máš, Jirko, máš, máš, Jirko, máš, máš, Jirko, máš, máš, Jirko, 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 máš, máš, Jelo sype, jelo sype, jelo sype. Počkej, já taky si chci zamazat. No, taky chci mazat, mazat. Ano, máš, ne, máš, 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 máš. Tak už mi to. Jelo sype. Máš panice, ty vole, nejsázný. Já mám šafu. Nemusíš, Mariška. Já jsem tam počkej, počkej, tam vidím. Máš. Video, video, video. A přijďte se, usmívejte se. Sýr.